A nyní mi dovolte, abych především poděkoval organizátorům tohoto shromáždění za pozvání, protože bychom si všichni měli v klidu a míru připomenout památku obou 17. listopadu. Jak 17. listopadu 1939, tak 17. listopadu 1989. Co tato dvě výročí přes propast času 50 let spojuje? Myslím si, že jsou to dvě věci. Za prvé, nesouhlas našeho národa s okupací, ať už zjevnou v případě německé okupace, nebo špatně skrývanou, ale existující v případě okupace sovětské. Tento národ si zaslouží, aby si vládnul sám a aby mu nikdo, opakuji, nikdo zvnějšku nediktoval, co má a co nemá dělat. Ale druhá vzpomínka na oba 17. listopady je možná stejně závažná. Tehdy lidé vyšli do ulic, aby protestovali proti manipulaci. Aby protestovali proti tomu, že je jim vnucován jeden jediný správný názor, že jsou navlékáni do svěrací kazajky názorové uniformy a že nesmějí myslet jinak, než jim předepisuje ten, kdo jimi manipuluje. Dnes žijeme ve svobodné společnosti, kde vymývání mozků je obtížnější, než bylo v minulosti. Ale to neznamená, že neexistuje. Existuje manipulace, která má spoustu krásných názvů. Řeknu vám jenom tři. Někdo se prohlašuje za value leaders, čili hodnotové vůdce, a prohlašuje o sobě, že právě on je oprávněn říkat nám, jaké hodnoty máme, a tedy i jaké nemáme, sdílet. Jiný se prohlašuje za takzvaný opinion leader, tedy za vůdce veřejného mínění. A zpravidla jsou to rádoby elity, které se tímto způsobem snaží pouze zviditelnit, aniž by je kdokoliv zvolil, a tedy oprávnil k takovému postoji. A to úplně nejstrašnější označení se jmenuje opinion makers, tedy tvůrci veřejného mínění. Lidé, kteří se takto nazývají,
pohrdají občany. Domnívají se, že občané jsou něco jako plastelina nebo něco jako testo, které je možné hnízt do tvaru, který vyhovuje manipulujícím. A my nejsme těsto, my nejsme plastelina, my všichni, kteří jsme se tady sešli, se snažíme myslet samostatně. Byli jsme svědky mnoha a mnoha mediálních masáží, ale jednu bych chtěl zmínit samostatně, protože hýbe celým národem. Je to mediální masáž týkající se migrační krize. Domnívám se, že je zapotřebí tolerance vůči odlišným názorům, že každý má právo ve svobodné společnosti tento názor vyjádřit, ale také, že opačný názor nesmí být ve skutečně svobodné společnosti umlčován a označován různými nálepkami nebo dokonce nadávkami, jako je extremisté, xenofobové, islamofobové, rasisté nebo fašisté. Nálepka či nadávka není argument a prokazuje pouze myšlenkovou nedostatečnost těch, kdo ji vyslovují. Stejně tak argumentem není řev. A právě řev je projevem fašistů, právě řev je projevem stáda, které se zde sešlo minulý rok. Náš národ není xenofobní. V tomto národě, v této zemi, žije více než 500 000 cizinců. A dokáží najít soužití s naší kulturou, jsou přijímáni přátelsky a nejsou s nimi žádné problémy. Naopak, naší společnosti prospívají. Ale jejich kultura je plně slučitelná s evropskými hodnotami. Není to kultura vrahů a není to kultura náboženské nenávisti. Když se ptám, co způsobuje migraci, pak vím, že velká většina těchto elegantních migrantů jsou mladí, dobře živení muži. A já se ptám, proč tito muži nebojují za svobodu své země proti islámskému státu?
A pokud přicházejí ze zemí, kde se nebojuje, ptám se, proč nepracují pro svoji vlast a pro její zvelebení, aby jejich země překonala dosavadní zaostalost. Hlas prezidenta republiky má být hlasem národa, nikoli hlasem médií, nikoli jejich mediální troubou. I když přiznávám, že bych měl pohodlnější život, kdybych hlasem médií byl. Novináři, kteří píší každý den o něčem jiném, aniž by čemukoli rozuměli, by mě vychvalovali, jak krásné projevy pronáším. Ale dostal bych se do rozporu se s tím národem. A proto bych vás závěrem chtěl vyznat. Udělejme všechno proto, abychom i nadále žili ve svobodné společnosti, kde si budeme vážit rozdílnosti svých názorů, kde o nich budeme diskutovat, kde budeme argumentovat a kde nebudeme podléhat vymývání mozku. Děkuji vám za vaši pozornost a setkám se s vámi opět příští rok. Naschledanou. Strašně moc poděkovat za organizátory, že jste sem mezi nás přišel. Hluboce si toho vážím, hluboce si vážím vás. Chci, abyste věděl, že máte moji plnou podporu a že vám věřím. A myslím, že všichni ti, co se tady dneska sešli, vám věří také. Děkujeme za to, že jste takový, jaký jste. Pane prezidente, dovolte, abych požádal poslance a předsedu poslaneckého klubu Úsvitu Marka Černocha, aby zaspíval českou národní hymnu. Co to je kašpár? To má nasampovaný. Kde domov můj? Kde domov můj, voda hluní po lučinách, bory čumí po skalinách, v sadě skví se jara květ. Zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj.
Rozlučme se s panem prezidentem pozdravem, ať je Zeman! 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 Ať je Zeman!